stan náš a tady ten malej oproti. Jo. Jo? Jo. Na zítra světlo vydrží baterka na tomhle. Kde? Nevlastní. Až to hodně světlo. To bude zhodně moc. A mají tam led. Ahoj! Sedíme tady celá banda, popijeme Petra, Míčl, Radka a já, no. Tobík ve stanu. Jo, a Tobík ve stanu. Ahoj. That's it? Just ahoj? Of course. Okay, who is next? Míčl. Ahoj. Jak se máš? Ano. Choose pictures. This one is not fair. Something. Okay. Petra, she's next. Dobrou noc. Just good night. Moc si to užíváme. Jo, užíváme si to, takže já končím večírek a jedeme bomby. No.